Takže jedem na to. Ready to kill. Poslední masakr před spáním. Opajet pocitem. No vlastně ty ten vítěz asi taky ukrad nějakým chudákům. Ne, tak úplně poctivě, ty vole. To je úplně poctivá bouchačka moje. Tak já mám teda to. Když jsem si celou vytudil sám. Jo, ten tlumič tam jsem 17 000 nebo kolik. Jo, no já jim kolem 18 nebo kolik ti. No, to je docela drá sranda, ta zbraň taky stojí snad ty vole. 35 nebo kolik. Je to možná, no. Tak, tak. Co stojí prachy to vytudil. Já vezme tu Hamrich, tu auto. Bacha, může jít pod náma, kamo, jo? Jo, něco tu chodí. No, možná to jde zase pod náma, nejsem si jistý. Jak tam něco uvidím, tak to se umáhne. Najíčka už tady kočkujou. Ty kroky se mi nelíbí, kamo. Tak bylo tam pravou dveřma. Chceš ty dveře otevřít? No. Tam někdo za ním je, kámo. A nebo to jde ze zdola, bacha. Dobré. Dobrý, jenom ruka se pocuchaná. Je v prdeli. Není z černá lažená. Ne, jenom pocuchaná. Ještě bříško a tak, takže si dám ty zbytky. Nejdej. Škoda, že nejde jakoby ten grizzly na celé, prostě že by se to pomaličku všechno navalo dokupy a jenom zdržovačka. A teď je to byl ten problém, že nejde poznat, jestli je dole nebo nahoře ten ocas. Směr jde jako levo, pravo, ale nahoru, dolů ani hovno. Musím fakt ještě vymakat to. Každopádně mi obrovský. Od každé pičoviny mi něco sobralo. Tak hlavně žele. Ale fakt jenom drobky na štěstí. No, měl hajzl vestu. Batoh neměl, měl vestu. Tu jsem měl to broxnu a v kapse určitě náboje. A v kufru bez tak lékárničku nebo něco. Že si přebiju. 8 zran do toho parkanta padlo. Máš skrvavený, skrvavené levé rameno. Tam si dneska nějaké zasahy do levého ramena. Něco šlo se asi do vesty, tam možná nejsou ty krvavé fleky, nevím. No, vesta má 5-9, no už jenom. A helma je celá dobrý. Ne, otázka, kolik mu zůstala paka, no. Tak se podíval. To je dobrá krev tady. No, no, teď po tebe šplíchlo, bracho. Tak se ukáž ty poznech, to má 12, takže beru tu jeho. Jo, v rukovnici si vezmu. No, to je trofej, kamo. Teoreticky si třeba může kapsy prohlédat, možná by tam měl granát, kdo ví. Ještě, že nám to třeba nestihl nějak jebnout granát, kdyby ho měl. Štěstí, no, ty vole. To by nám trošku rozbil hráčky. Jeden je v prdeli, takže my jsme dva, takže bude 6-7 víc. Nevím, jestli tady kurva otevřu ty dveře, co to jsou. Tak já můžu projít na druhou stranu, když tak co? Můžeš. Tam ty tyhle vedou vykopnout, myslím, směrem ven jenom. Dobrý, tady je to čistý, kámo. To zavřu oči. Dobré, tady pokryt. No.
Teď otázka, co dál? Mám krev na monitor, no. Chtěl jsem to obetří dál, nejde to kurva. Aha, tady někdo otevřel dveře. Tady někdo, ty hajzlové taky jsou nahoře třeba. Tam rádi kempí, že tam mají ideální výhled hajzlové. Jo, tak za 4 litry prodáš. To bude tvá, ne? Co to je? Před tebe. Tady asi ne. A to je nějaká super. Ten motor vypadá, víš, jako by tak dobro nějak to. A je. Vole. To ticho mi začíná trochu srát. Jdeme dovnitř jako velcí drsňáci? Jo. A co to je relativně daleko. Jakoby na ten most. Myslím, že říká most tady to. No, že slyším. Techně to vy skurvenci. Přemím. Oni byli kamo tu vlevo, jakoby. Tady vlevo prostě jsou. Nikde níž, jo. No, pod náma, ale když jak se dívám, víš, tak tam. Jo. Akorát se mi tam teď moc nechce nakukovat úplně. Aha. A vrátí se do chodby, tak půjdeš tam mám vzudat? Šel jsi do chodby, jo? Ne, tam se vrátil. Jo. Teoreticky to tady může projít. Čekat na hodnýš. Někde bývá kvér, no je tady hovno. Posrané zásobníky, tak to je zrovna akci. Na to. Dobré, můžeš jít dál. Slyším nějaké kroky. Pod náma. Mrknu ven. Já no, co jsem to kurva slyšel. Byl jsem dovnitř. Tady to myslím. Takže čo tu je u mě?
Kde jsi? To jsi někde zales? Dám se dokupy. Dám se dokupy. Tady chod, jsi? Tady někde jsem v pokoji, jsem v pokoji. Jo, tady jak se to tu je? Tu jak si otvíral ty, myslím. Aha. Něco lozí. V plechu, slyším za náma. Zemi, no on to pode mnou chodí, prostě pod tím... Čupka. Ty dám palčík víky, ty hovado. Jeden dole. Pojď ty prasáku. Pojď za Aljošou, vole. Nechce se mu přejmím. Jsem to trošku dostal taky, jo. Na tebou. No já tady jsem. Ještě jednou přebiju, bo mi to tam nalopilo. Přebiju si kámo přebij. Trošku mi provětral ten dýšák, ty jo. Vás necht. Asi proxla nejspíš. Myslím teda. Jinak dobrý. Přebiju. Jo, všechno to má v normě. Vidí, já za tebou. Okej. Jdu kryt záda. Wow, to jest, jest. Já jsem to předtím prověřil, dobrý. Tady spí chudák. Chudák, máme provětrát je trošku. Počkej, někdo chodí, kámo. Možná. Možná ještě někdo? Chvíličku posečkem, já kryju, jako odkud jsme přišli, jo? Někdo jde? Mhm. Někdo jde asi možná z tvojí strany. Takže zpátky jdem, jo? Jo. Jdem na ten most.
tam prostě vlevo jsem vyrobil docela pár mrtvol, no. Nebo jestli tady by jsme sešli. Tady dolů můžem sejít, víš, jakoby. Tak popojíme nějaké dál. Tenhle má sajbu. Mám mapaku 8,5. Ten má ksučko, kamo, jestli máš zájem. A tady jsou ještě, za rohem jsou ještě další dvě ksučka. Já jsem plný. Bude tady čisté. Bude tady někdo kempit. No. Pojď dovnitř, pojď. Dobré, pojď. Všichni to nezavřelo venku. Pojď, už tady už stále. Jo tak. Tak chod. Tak, já jsem venku, kam, ale myslím, že i ty určitě. Za sekundu. Tak. Co vyšlo, ty vole? No, sejmu sem 10 skavů. Vařil jsem 12 tisíc, zabil jsem dva skavy a no. Jednoho bera. Je přímo i hráč, aha. Jako každopádně ten s tím paučem jako byl hráčský skav, ale čistě když si zabil bera, tak ten jakoby pauč neměl, ale poznal bys to podle těch černých rukávů. Mhm. No tak ale tím pádem to asi byli, ne? V té chodbě tam, ne? Jak jsi byl? Asi. Je to možná, no ty vole. No tam si zabil dva, si vybavuju, ne? Tam na někdy ty schody, jako v těch byla ta horní chodba a ty schody dolů, tam si zabil dva, ne? Jednoho. No a kde si zabil to druhé? Na tu dálku, jak jsi, možná na tu dálku, jak jsi střílel z toho mostu, takzvaně. Jo, možná tam ve válci, jestli nebyl ber. A nebo ten hráčský, ne, blbost. Tu mrtvou, co si šacoval, si říkal, že měla místo na pouch, tak to byl hráčský skáv. Přesně. Ten já si myslím, že jsem sundal, že jsem rozprcal někoho přes to, pak jsem tam valil přes ten modrý, jakoby tu plachtu. Já jsem tam viděl, že na nás čumí na ten zmrt, nebo na mě minimálně, tak jsem tam pustil pár dávek a... Tak to asi možná mohlo, to by ten bear samozřejmě. Schytal, tak jako určitě Parádu někdo tak, schytal, to je jasný, jo. No, přežili. Měl spokojenost, kurva. Akce byla? Já teda jenom 10 skávů, no možná. Jenom 10 skávů jenom. Ale tak jako jo, ale jsi zabil hráče aspoň.